Yeah. Budu kru v tomhle domě. Já si myslím, že jsem muziku začala vnímat úplně odmala. Úplně od narození. V domě hrála pořád muzika. Mamka ta pořád zpívala. Na zahradě venku tak se pouštěly hitovky typu Deep Purple, Led Zeppelin. Byly tam pořád nějaký mejdany u nás, takže myslím si, že muzika úplně odmala se vyvíjela. Já si myslím, že mě ovlivnilo hlavně první CDčko, co jsem slyšela od Jarka Nohavici, Divný století. To mi dal poslechnout táta. Tak to ve mně zanechalo obrovskou sílu, jak textovou, tak hudební. A od té doby jsem si řekla, jo, to jo. Tenhle ten z toho hudby se mi líbí, folk, ten je fajn. Ale byla jsem ovlivněná i tím rokem. Miluji Janis Joplin. Janis Joplin je pro mě nejdůležitější hudební osobnost, co mě ovlivnila. Pak samozřejmě i ten Jarek, sice skáču do toho, ale opravdu to jsou ty dva hlavní elementy, který ve mně hrály velkou roli. Já jsem zůstala v té rovině toho Jarka, už jsem začala se naposlouchávat další desky. Do toho jsem začala objevovat folk celkově, ať už to byla Navarová, ať už to byl Třešňák, ať už to bylo spoustu tady těch jmen okolo Porty a všeho, tak to jsem začala naposlouchávat. Jinak, když jsem byla starší, tak se mi začala líbit Lenka Dusilová. To mi zůstalo zase obrovsky doteď. Pro mě je to jedna z nejlepších zpěvaček tady u nás, a co se týče vokálu, tak absolutně nejlepší. Její projekt Baromantika, tak ta ve mně zanechala takový pocit štěstí, že to nedokážu ani nějak slovy vyjádřit. Byla jsem na tom koncertě dvakrát a vždycky mi to úplně uchvátilo. Takže to je pro mě opravdu dáma, co umí dělat muziku tady na naší scéně. Taky mě ovlivnila Raduza. Je to spoustu jmen, máme tady spoustu kvalitních muzikantů. Jsem vychovatelka na základní škole a jinak vedu hudebku, vedu divadelní kroužky. Už jsem za těch 10 let ve školství, co jsem, tak jsem vedla několik sborů, několik hudebních, divadelních, výtvarných kroužků a všechno okolo toho. S dětma často zpíváme. Je to jedna z nejoblíbenějších částí mojí práce. Někteří děti vidějí třeba poprvé kytaru, úplně na to koukají skvostně a druhý rok vidím, že se zapsali na kroužek a je to kvůli mně, že se jim líbilo na to, jak jsem hrála na tu kytaru, jak jsem je naučila tuhle tu písničku, jak jsme udělali skvělou besídku nebo nějaké představení prostě hudební a to. Myslím si, že děti ovlivňují hodně, co se týče muziky. Baví je to a mě baví, že je to baví. V té malé hlavě syrského chlapečka, přistěhovaného čerstvě do Česka, se odehrává válka se slovy. Vždyť neumí říct ani děkuji, ani děkuji. Poslouchám opravdu obrovskou škálu muziky. A ať už co se týče teda toho roku, co se týče toho folku, bluesu a to, tak jsem vždycky odmala poslouchala i rap, hip-hop. A vlastně moje první kapela, kam jsem se dostala, tak se jmenovala Oereo. A tam jsme s klukama začali dávat první fláky hip-hopový, ale pořád jsem tam neměla prostor, spíš jsem tam byla jako vokalistka a takhle. Ještě jsem neměla tolik vytříbený psaní a to, takže jsem to vůbec do toho neaplikovala, ale bylo to super rozjezd. Už jsem tady přemýšlela v Praze, že udělám nějaký hudební projekt a to, ale pořád mi do cesty padaly nějaký klacky a byla jsem hrozně naštvaná i tady na ten systém a to, takže jsme se rozhodli, že vycestujeme do Španělska a že tam pobudeme nějaký čas. Zrovna v tu dobu tam byla ale krize, takže jsme nedostali to jejich to pracovní povolení. A já jsem tam stejně psala texty a tak.
ale zlomila jsem si tam hrozně blbě nohu. A musela jsem jít do Prahy a to byl impuls, jsem si řekla, no tak to je nějaký znamení. Jo, takže prostě jsem se vrátila, začala jsem psát, začala jsem zakládat to úplně od začátku, našla jsem si muzikanta, s kterým to teda moc dlouho nevydrželo, ale pak jsem se našla dalšího, právě Pavla Řepu, který mě doprovází s Monosterem doteď. A jsme taková silná dvojka. Monostero vznikalo poměrně dlouho a vystřídali se tam nějací muzikanti, ale s Pavlem to drží. Abych pravdu řekla, tak já si vážím celý ty desky země. Protože vždycky na koncertech říkám, že to není země, ale že to je země. A je to nějaký určitý druh vyjádření pocitu, který jsem sobě nesla, nesu. A ty písničky mi umožnily to vyjádřit. Ať už to byla nějaká nasranost, ať už to byla nějaká láska. Není prostě těch mých tří nějakých trůhelníků, ať co se týče tý hudební, repový, ale i tý folkový cesty. Tak Monostero je v podstatě, to jsem já, no, to jsem já. Jak vzniklo Bolí mě v krči? No, tak Bolí mě v krči je absolutně osobní zkušenost s naším krásným českým zdravotnictvím. Samozřejmě to krásný, bylo totálně ironický. Já jsem jako často nemocná, co se týče angín, zase jsem měla nějakou šílenou angínu. A bylo mi blbě, byl víkend, potřebovala jsem rychle antibiotika, přijela za mnou Karolína. Odvezla mě do krče. Já jsem vůbec nepřemýšlela nad tím, jestli pojedu tam nebo tam. 40 horečka, blbě, krev z nosu a to. No a v té nemocnici prostě šílený přístup. První doktor v pavilonu A tak mi řekl, že mám boreliozu. Druhý doktor v pavilonu B mi řekl, že mám chřipku, na kterou umírají lidi. Třetí doktor, jdu na infekční, jo, a čtvrtý, jo, ten už mi tam nevím, co říkala, říkám, no to není možný, jo, a teď jsem pobíhala po těch pavilonech, takhle a to. No a říkám, nic, prostě ani jsem tam, buď jsem podepsala revers, to už si přesně nepamatuju. Každopádně jsem přijela domů, jak mi bylo nejvíc blbě a to. A říkám, to se není možný, takových diagnóz, takových nesmyslů, každý doktor něco jiného a to. Skoro okolností další moje kamarádka, se kterou jsem sdílela hodně věcí, tak byla taky nemocná. A já jsem si sedla, napsala jsem ten text, takhle, prostě to bylo venku, i ta melodie a všechno. Říkám, ty, já to musím prostě zaspívat, tak jsem zvedla telefon a říkám, ty, já mám prostě hitovku, to poslouchej. A ona, no to s tím nosem, že jo, tak povíde, já s těma mandlema a to. Tak to začalo, ještě jsme se u toho zasmáli a tak vzniklo, bylo mě v krči a vlastně postupně, co jsem to hrála na koncertech, tak se to lidem moc líbilo a viděli sami sebe, vlastní zkušenosti zase z toho. Proto jsem na to natočila vlastně ten videoklip. Je vám zle, všichni se mračí, veškerý optimismus ve mně se ztrácí. Od 8 do 3 tu sedím, co mi vlastně je, pořád ještě nevím. A z pavilonu A do pavilonu B, z pavilonu B do pavilonu D, z pavilonu D do pavilonu A, začínám být asi radši zdravá. Jak vzniklo Voodoo Crew? No tak jednou tady u nás doma tak byl obrovský mejdan. A někdy ve 4 ráno přišlo na to, že jsem vytáhla tady ze své skřínky takovou obrovskou nábojnici. A ta kamarádka Baumana, která nás právě dala s Emsou dohromady, to jsme ještě v tu samozřejmě dobu nevěděli, že se takhle spojíme a to, tak říká, to prostě, to není maketa. Já říkám, no to je maketa. A ona, no to není, to když normálně se odpálíš půlku Žižkova, ne? Já říkám, úplně mě vyskýzovala, říkám, co to je za blbost, ne? A ona, hele, já mám kámoše, ten se to v tom vyzná, má rád letadla a to, tak já tě s ním seznámím a prostě ukážeš mu to na to. Tak přijela Emsa a říká, ne, jako to je maketa, ale jako hustý, no, jako vypadá to dobře na to. No a šli jsme právě do Voodoo, tady do hospody, kam chodíme, do našeho oblíbeného baru, kde máme přátelé barmany a všichni prostě jsme tady okolo, naši přátelé, hlavně Žižkováci a to, ani se nemusíme volat a všichni se tam sejdeme. Tak jsme sem soudali panáky, on prostě řekl, že dělá hudbu tu a tu, teď Bow Wave a tohle, jsem si všechno spojila dohromady.
A že by zase chtěl dělat muziku. Já říkám, že bych taky chtěla dělat muziku, taky rapovou, protože v tu dobu jsem měla, nebo ukončovala jsem projekt The Vitals, to byl jakoby electro house, ale nechytlo se to podle mých představ tak, jak jsem chtěla. Tak říkám, to jo, super, to by mě bavilo. A on, no tak hele, tak jo, tak zkus něco zarepovat. No tak jsem zarepovala, celý večer prostě proběh hrozně sympaticky. On říká, hele, teď jsem napsal novou věc, jmenuje se to Rychlej šíp, zkus něco na to napsat. Tak mi to dal, já jsem přišla domů, hned mi to chytlo, napsala jsem na to za chvilku text, druhý den jsme se sešli, říkám, no tady máš ten text. A on to už si jako napsala, tohle to. A říkám, no a on, no tak to je super, pecka. No, takže jsme se hned sedli. A on v tu dobu loboval za Boldrika a já taky. Zase, shoda náhod. Takže jsme se sešli s Boldrikem a dali jsme to dohromady a pak, když jsme přemýšleli nad názvem, já říkám, no tak jsme se sešli ve Voodoo, jsme crew, takže budeme Voodoo crew a že to nechcem anglicky, tak jsme to udělali česky. A ještě jsme si začali dělat prdel z Finu, že tam jsou ty kroužky, že jo, takže to je jako sfinská hard crew a voodoo crew, takže ty kroužky a to. Začaly okolo toho prostě vznikat takový srandičky a už jsme u toho zůstali. Tak co se týče psaní textů pro voodoo crew, tak Martin si píše svoje věci, já si píšu svoje věci. A teďkon zkušenost třeba s Bang Bang Bong, tak to je celý text Martina, já tam dělám vokály, refrény a nebo si děláme vzájemný zdvojovačky nebo takhle, ale s věci, co zpívám já, tak si převážně píšu já, věci, co zpívá Martin, si píše Martin, a nebo prostě vememe někoho celý text a ten naspíváme společně, ale spíš pracujeme takhle. Boldrick, tak ten pracuje hlavně, je DJ a dělá se spousty lidi dubplaty a různý party a to, takže jedeme na jeho vlně, co se týče známostí a komunikace a festivalů a všeho. Ale jinak všichni tři se o té muzice bavíme vzájemně. Když nám někdo nabídne instrumentálku, ať jednomu, druhému nebo třetímu, tak ji hodíme do prostřed, bavíme se o ní a vzájemně si říkáme názory. Jsme opravdová crew. Troufnu si říct, že jsme i přátelé. Pošlu ti faktury, dva míče korun, zahltím odkazem na sebe tvoje forum. Zved jsem tě nestrávil, vyplivil, zahodil, než si dopad na zem, tak už jsem znova nahodil. Je mi jedno, kolik talentů jsem rozbil, jsem průzkumník trhu a to je ten rozdíl. Jsem diktátor kusu, co napíše song a nabije svůj bang, bang, bong. Nakopnu tenhle song, nakopnu tenhle tón, nakopnu mikrofon a nabiju svůj bang, bang, bong. Nakopnu tenhle song, nakopnu tenhle tón. Hudba je pro mě určitý druh uvolnění, jaký emocionální prostor, cítění, ať už pozitivní nebo negativní. Že se můžu svobodně vyjádřit, že můžu napsat svůj text, že můžu vzít nějaké dané téma, ať už kontroverzní nebo úplně jednoduchý, můžu k němu složit jak melodii, tak slova a můžu to předat ostatním a ty ostatní to nějak zaujme, nebo natchne, nebo pobouří. Že můžu ovlivňovat, co se týče nějakou emoci těch lidí. Já a Piráti, tak protože jsem poznala za tu dobu, co jsme jeli celou pirátskou tour, spoustu lidí, kteří aktivně bojují za naši zemi a snaží se docílit nějaký svobody, nějakého čistého názoru. Podle mě by člověk měl být pravdomluvný a aspoň minimálně, co se týče zásadních věcí, jako je lidská svoboda a práva a takhle. A což to tady rozhodně u nás teďko není. A lidi toužejí po nějaký změně, po nějaký revoluci a ty strany, které momentálně máme, tak jsou už zastaralý, už nevěří jim, mají za sebou neskutečný kauzy a ty lidi jsou nešťastní už z toho. No a právě Piráti tam ještě nejsou a nebyli a když tam teď budou, tak je to nějaký druh revoluce, možnosti ukázat tu pravdu, ten správný směr,
to dobro. Teď se to začíná trošku ten opasek sužovat, co se týče tady těch malých svobod. Ale už tady není komunismus, takže nějaké cenzury a tyhle věci mě absolutně minuly. A jsem hrozně ráda za to, já kdybych žila v tom režimu, a to tak nevím, jak bych dopadla. Protože moje rebelské srdce by to asi neuneslo, to, co se dělo. A jsem šťastná, že jsem v podstatě v této době, ale chtěla bych to taky, ale jinak. Schází mi nějaký vize, protože vždycky nějaký určitý druh vlády něco řekne a pak zápětí se to hned zase obrátí a není tady uchopitelná budoucnost. Vůbec tady nevěřím v budoucnost. A to chci, aby se změnilo. Dám se proč, proč tahle škatulata, chováte se jako nevědomá batolata, co naráží do zdí, to máte na to tata, máte podobě zub novodobého kata. Aha, dám se proč, proč tahle odsouzení, tyhle nesmyslné války nic nezmění, měli bychom podporovat nová souzení, nebýt otroci dnešního vězení. Dám se proč, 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 proč,